Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou s plný čtverec. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Uhum, poslouchám, děkuji. Slyším. Povídej a napiš. Tak povídat, povídat si můžeme tady o tom obrázku, jsou zde tři žákyně, tady to, ty sedí v jedné lavici, ta sedí tady sama, no a jak se ty žákyně jmenují? Mají tady jmenovky, tak tahle ta z copy má před sebou dva sešity a pero se jmenuje, tady to zjistíte, mhm. děkuji, nahlas jste to přečetli, ála. Ta z culíky, blondýnka, má před sebou štětec a tušku. Ta se jmenuje Emma. A vedle v lavici je holčička, která má před sebou pastelky a gumu a ta se jmenuje výborně Ela. No a vy tohle zjištění použijete v první části cvičení. Podívejte se, kdo je tohle. Aha. A jak se tedy jmenuje? Ano. Takže na ten krátký řádek napíšete její jméno pěkně od začátku toho řádku, ne doprostřed. Rozumíte? Výborně. Takže si poprvé Přerušte video a vyřešte první sloupeček, tady jména těch dívek. Prosím, samostatně přerušte video, dopište a zase se vraťte. Zkontrolujeme to, porovnáme řešení a potom se pustíme do druhého sloupečku. Dejte se do práce. Výborně. Máte hotovo? Děkuji. Takže tato dívka je tahleta a jmenuje se takhle. Takže tam máte napsáno Ela. A není. Ano, pěkně, od začátku řádku to máte. Výborně. Tak a teďka tato dívka je tato dívka a ta se jmenuje Ema. Máme kontrolu prvního sloupečku, tak já si to tady trošku progumuju, protože u toho druhého sloupečku asi budu také používat nějaké vepisování. Tak, co pak tady máme napsáno? Je tady věta: ála má sešity. Podívám se, jestli je to pravda, ano. Ála má sešity, má tady ještě pero. Ale tady je nedokončená věta a na konci jsou pastelky. Která z dívek má pastelky? Jsou tady, patří této dívce, takže. Mhm. Uh -huh. Takže kdo má pastelky? Mhm. Uh -huh. Má pastelky. Výborně. Takže prosím vás dodělejte ty dva řádky, nyní si opět přerušte video a potom si porovnáme řešení. Takže na podruhé přerušte video. Výborně, takže jste doplnili ELA a do té mezery tady Tady jste nechali místo má pastelky. No a ten štětec? Ten štětec vidíme ležet zde. Patří této dívce, která se jmenuje Emma. Takže věta bude znít Emma má štětec. Tak výborně. Pro jistotu ještě jednou. Zkontrolujeme řešení, takže ta jména. Ála, ela, Ema, tak a doufám, že se mi to sem takhle vejde, jo, ještě to vidíme. Ála má sešity, ela má pastelky, Ema má štětec. Výborně. No a to není všechno. My ještě procvičíme čtení těch věd, které jsme vytvořili. Tak jdeme na to ála má sešity. Ela má pastelky. Emma má štětec. A ještě jednou mě. Výborně. Dál. Změna, že jo? Výborně, děkuji. Takže jsme si ještě procvičili ty věty. No a vy třeba můžete nakreslit obrázek s nějakou žákyní a k tomu můžete nakreslit a napsat, co ta žákyně má. Zkuste to také vytvořit.